Já nevím, co to mám moc říct, protože když ještě vidím, tak to mi pořád nemůžu uvěřit, takže děkuji moc všem. Tato nahoře je na raznici, dole je druhá a je raznici kroužek. Mezi toho přijde zlato, to je tady ten polotovar, ten křížek takhle malinký, nahodí si ho takhle tím papírkem, uvidíte, když se zakraj, dá dovnitř a spadne ochranný kryt, zmačkne kroplík. A teď pojďte to až, takže si to papír, který se takhle naberete, ten jeden stříže a zahranu. Říkám si tak, co chceš mě podržet, šarabilo, no. Spadne okno, zmáčko, oba dva na jedno. Ještě držet, no a už musím, že jde. Tady je to okno.